Tak prosím nás, jako já jsem nejlepší člověk. A ten pětislepenec, jako co si o sobě myslí. Naše vláda byla pro lidi. Jako. My jsme zabezpečili tolik věcí. No, takže fandím sám sobě Babišovi. Takže volte ano. Čau lidi. Já vás zdravím, je pátek večer a tady v Sokolově sedím před novým domovem seniorů. A tady jsme ukončili naši dvoudenní návštěvu Ústeckého, Středočeského a Karlovarského kraje, která proběhla podstatně lépe než v jižních Čechách. A chtěl bych strašně poděkovat městské policii, státní policii, že skutečně to bylo dobře zorganizované a i když přišli nějaký lidi, kteří se snažili ty naše meetingy narušit, tak to, chvála Bohu, proběhlo všechno v pořádku. Vzkazuju panu Babišovi, že opravdu stojíme všechny za ním, protože to, co on řekl vždycky, tak vždycky platilo a udělal. Ale tato vláda opravdu by měly všechny odejít, protože pan Babiš, to je opravdu jednička a na něho se nedá dopustit. Ano. Je nás 300 příbuzných v rodině, 10 sestřiček, vlastně všechny mu držíme palečky, všechny mu dáváme palec nahoru. Všechny ho máme moc rádi. Myslíme si, že za vlády hnutí ANO bylo mnohem a mnohem lépe. Proto bychom byli rádi, aby volby příště dopadly úplně jinak. Byla bych ráda, kdyby pan Havlíček byl pan premiér a pan Babiš pan prezident. My jsme navštívili Unhošť, Žižice, Klobouky, Ústí nad Labem, Chabařovice, Krupku, Žlutice, Toužim, Bochov, Ostrov a Loket. A velké téma všech těchto krajů je stomatologie. A já v Čau lidi budu o tom mluvit, protože my máme skvělý projekt pro to, aby dostupnost zubařů a stomatologů v těchto krajích byla podstatně lepší než doposud. Dokonce v jedné obci za nás kandiduje stomatolog zubař. To je skvělá zpráva. Velké téma je zdravotnictví. Já myslím, že když tato vláda bude pokračovat v našem projektu dokončení dálnice do Karlových Varů, tak to pomůže zásadně celému regionu a nastane čas, aby tady byla kvalitní fakultní nemocnice, aby tady byla renomovaná vysoká škola a aby celý region z toho profitoval. Škoda, že to naši politici neudělali po revoluci. My pro Karlovarský kraj jsme otevřeli 15 km nové dálnice, rozestavili jsme dálnici, dalších 15 km Císařské lázně se staví, ano, i hotel Termál jsme dali do pořádku. Založili jsme tady vojenskou a policejní akademii, která bude pokračovat jako škola odborná. Takže plno věcí a ten region si to zkrátka zaslouží, stejně jako Ústecký, kde jsme dokončili D8 v roce 2016. Zásadním způsobem to pomohlo. Babiše si strašně vážím, je to dobrý premiér, je nejlepší ze všech premiérů. A prostě pro lidi udělal tolik, co žádný premiér neudělal ještě tady pro nás. Prostě si ho vážíme, přejeme jeho rodině hodně zdraví, dětem, manželce, protože to mají strašně těžký, protože ho pomlouvají, nadávají na něj, zprostý slova na něj mluvějí. Já ho uznávám jako odborníka, jako velkýho podnikatele, který o životě něco ví, umí jazyky, dokáže se domlouvat, což nám teda ukázal už jako když byl předseda vlády. To všechno zařídil, zajistil a já mu fandím a hlavně, aby vydržel a nechal se otrávit. No, doufejme, že budou nějaké předčasné volby a budou zvolený, protože tahle vláda nás asi úplně nebude hnát do nějaké dobré budoucnosti. Nebude to asi úplně zářná budoucnost za téhle vlády. Pan Babiš na mě působí velice dobře, jsem jeho příznivec a vždycky jsem ho volila a chtěla bych, aby se stal premiérem, protože jeho kompetence by byly mnohem větší, než když by byl prezidentem. A
přeju mu do budoucna, aby mu všechno dobrý vyšlo, aby tuhle tu vládu schodil, protože je asociální a je i nebezpečná pro nás, pro celý národ. Naše stínová vláda, hlavně místopředseda Havlíček, je velice aktivní v doporučování, co by ta stávající vláda měla udělat s těmi pekelnými zálohami na energie. Máme nejdrahší elektřinu v Evropě, jeden z nejdrahších cen plynu a už dávno to měli zastropovat. Ty přísliby, že dají 66 miliard v tomhle roce, se proměnily na 12 kalendárních měsíců, na kalendární rok. Takže bohužel vláda nestíhá, měla to zastropovat, lidi jsou v nejistotě, kupují uhlí, kupují dřevo, vracíme se do doby kamenné, je to peklo, takže doufejme, že tu vládu dotlačíme do toho, aby to už konečně udělala, protože zkrátka většina obyvatel tohle nemůže ustát a ani firmy to neustojí. Takže teď ty naše návštěvy krajů skončily, příští týden budeme pracovat, sněmovna je stále zavřená, vrátí se vláda, je tady plno témat a další návštěvy budou od 22. srpna Moravskoslezský kraj, Pardubický kraj a hlavně budeme v sobotu 27. srpna na Země živitelce. Tak přijďte se podívat, těším se na vás. Já jsem volil pana Babiše, já poznám, že mám jakoby šestý smysl, že je fakt to dobrý chlap a myslí to dobře. A hlavně si myslím jednu věc, jako poznám, když, hlavně jsem se ho zastával, když třeba v komentech, když byli hejtři a tak, tak jsem se ho zastával a fakt poznám dobrýho chlapa, dobrým srdcem, dobrýho člověka a vím, že je fakt dobrý, jo. Už takových 10 let ho volíme, jedině pana Babiše, celá naše rodina, pálí mu to, reprezentuje i ve světě perfektně. Já jsem mu udělal kalendář. Jo. A já mám pro něj krásného andělíčka, aby mu všechno vyšlo a aby ho hlídal ten andělíček.